je totální scam. Vlastně vůbec nechápu, jak takováhle firma ještě může fungovat. Tohle je tak trochu šílenost. Nevypadám v tom jako kosmonaut. Úplně všechny z nich smíchám. V dnešním videu testuju virální produkty, který influenceři nebo celebrity propagují a dokonce někdy i sami prodávají. To Florence by Mills bylo úplně to nejvíc problémový, už bych se to znova určitě neobjednal, ale to se všechno dozvíte, až se k tomu dostaneme. Já tady tu reklamu poslední dobou vidím úplně všude a je to prostě firma, která má věci na zuby. Potom na to udělala ještě reklamu Kim Kardashian, kde to úplně strašně dobře popsala. Vlastně víte, jak barvy navzájem se jako křížej a fialová barva kříží žlutou. Tahle ta věc vám má jako změnit zuby. Jenom chci říct, že takové žlutý šíleně, moje zuby v realitě nejsou. To prostě dělá ta kamera, protože to je saturovaný a ona to pozadí hrozně vyběluje. Takže jenom jste viděli, že takhle jsem nezačínal, protože potom byste si říkali, že ten produkt fakt funguje. Mnohem víc než fungoval. Chci to vyzkoušet, protože to teďka mám úplně všude a měli tam slevu 50%. Takže to je ten hlavní důvod, jsem se koupil. A potom jsem se ještě koupil pastu. A úplně ta nejdoporučovanější vždycky byla Peach Iced Tea. Jak jsem říkal, já jsem měl s 50% slevou, takže klasicky by tohle stalo 29 euro, mně to teda stálo 14,5 a ta pasta stojí 11 a mě stála 5,5. Bude velice zajímavý zčistit zuby v mém pokoji. Voní to sladce. Ta pasta je průhledná. Jdeme ji ochutnat. Jo, jako chutná to dobře, moc tam necítím jako ale peach iced tea. Prostě to chutná jako sladká pasta. Teďka jdeme na hlavní hvězdu tady z toho videa. V34 Color Correcting Serum. Jako i to balení je fakt hezký, ono se to strašně jako leskne. V tom balení jsou takovýhle jako zvláštní stříbrný věci, který vůbec nechápu, proč tam jako musí být. Máte to dát na kartáček a potom 30 sekund krouživýma pohybama čistit zuby. Je to mentolový. Jakože možná jsou moje zuby trochu bělejší, ale nemyslím si, že to funguje tak, jako to bylo vidět na tom videu. Samozřejmě to budu zkoušet nějakou tu dobu. Tohle to už je asi po 40. co používám tuhle tu věc. Ale výsledek je vždycky úplně stejný. Tak 5 minut mám trochu bělejší zuby, jelikož na nich je pořád trochu ty fialové barvy. Tohle to po pár minutách odejde a potom máte zuby zase úplně stejný. To jste museli prostě chodit s fialovou věcí na zubech úplně non-stop. Prostě to nefunguje. Oni ve většině reklamách ukazují, jak strašně dobře tady ten produkt funguje na banánu, kde vlastně ten banán je žlutej a tím pádem, když na něj dáte tuhle tu fialovou věc, tak ta část, která byla pod tím, má být najednou úplně čistě bílá. Tak jo, moment pravdy. Ten banán samozřejmě pořád vypadá úplně stejně. Jak ta firma může furt fungovat s takovýhlema fejkovýma reklamama? Tohle to je totální podvod. Dobře, ta pasta je v pohodě, ale bělící směs je totální scam. Vlastně vůbec nechápu, jak takováhle firma ještě může fungovat, protože tohle to je ten jejich úplně hlavní produkt, ale ono to prostě vůbec nefunguje. Zuby nemám vůbec bělejší. Teďka jsem si i všimnul, že teď ten stejný koncept dělají nějaký český firmy a mají teďka hodně reklam na TikToku, takže já si myslím, že tohle to taky nebude fungovat. Myslím si, že prostě to vypadá na internetu zajímavě a protože to hodně lidí objednává a ty reklamy jsou totálně podvodný, jak tam jsou takový ty videa, kde někdo má žlutý zuby a najednou je má bílý, po jednom vybělení ne, to je prostě fake. Kim K to propaguje, přitom ona určitě sama ví, že to nefunguje a tady z té firmě dávám takový 3 body z 10. Objednal jsem si Magu. Týhle tý firmě já už odolávám asi tak půl roku, protože reklamu na jejich věci vidím úplně všude a i od strašně moc influencerů. Jako zní to strašně dobře. Je to teda kombucha, což je lehce perlivý fermentovaný nápoj, který je užíván jako funkční potravina. Co jsem to tak pochopil, tak v té kombuče jakože žije takový mikroorganismus, je to jako prostě živý. Já jsem se teda objednal úplně všechny příchutě. A je to dobrý na pročištění organismu, imunitu, zažívání, pleť, metabolismus, hubnutí, energie, trávení. Ta lahev je menší, než jsem si myslel. Myslel jsem si, že to bude podobnější tý mojí lahve, jako vejškově aspoň. I když on to je 500 ml, takže to nemůže být litr. Já myslím, že to je litr. Já bych jako první ochutnal něco, co bude trochu jako normálnější než třeba tyhle dvě. Já teda začnu raspberry, což má být malina. Pozor, nevystavujte pokojovým teplotám. A jak to máte jako pít, když jako nebydlíte v ledničce, že jo? Tak asi to chvilku přežije. To je fakt dobrý. Chutná to jakoby zdravě, protože tam je ten zázvor, chutná to prostě jak nějaký takový jako zdravý džus, co si koupíte v nějakém takovém tom Ugo stánku nebo někde. Ale je to jako zároveň jako limonáda, jako nějaká sodovka, protože tam má bublinky. Je tam hodně bublinek. Jinak, jedna dávka stojí 80 korun a jelikož tady to jsou dvě dávky, tak tady ta jedna lahev stojí 160.
Máme tady další příchuť a teďka jsem tady s Áňou, takže to ochutná i ona. Ona vybrala příchuť Mystic Kombucha. Že je právě hrozný tank. Kvašené jahody, fermentovaná bazalka a zastudená lisovaný zázvor. Je to chutná podobně jako ta malina, ale je to prostě jahoda. Je to chutná, je to zvláštní. Jakože je to hrozně podobný. Je to hrozně takový kvašený. Prostě jo. Mně to chutná stejně dobře jako ta minulá, takže obom tady ten příchutím dávám 80. Mám tady další příchuť a tahle ta je Holy Kombucha, jakoby posvátná svatá kombucha. Ten problém je to, že já ji tady na tom webu nevidím. Určitě tam bude zázvor, ten tam vidím. Tohle chutná jako ty dvě minulý, ale bez toho ovoce. To znamená bez té maliny a bez té jahody. Asi k čemu bych nejlíp přirovnal celkově tu chuť té kombuchy. Kombuči je nealkoholický pivo, nějaký birel. Tady ty chuti dávám 7,5 z 10. Mám tady další příchuť, tady je Ginger Wave, takže to bude hodně zázvorový, ještě víc než ten ostatní. Já jsem si teďka vyhledával, jestli řekne kombucha a je to něco jako kombucha. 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 To je hodně zázvorový. WTF. Tady ta lahev je prostě v němčině. Wellness in der Flasche. Synergetisches probiotisches Getränk. Fermentiert aus Lebenden Mikroorganismulenkulturen. Nesnáším němčinu, ale furt se ji učím. Asi už 8 let a vůbec německy neumím. Tyhle ty příchuti dávám taky takových 7,5. Jinak zatím nějaký moje pocity jsou, že většinou, když to vypiju, tak jako chutná mi to, takže mám takový jako drink třeba u práce, že se mi jako potom dělají věci líp, ale zároveň mám takovou jako mental clarity, prostě mám hrozně jako čistou mysl. Tohle to magu je moje první taková ta velice zajímavá a zvláštní barva. Tady ta se jmenuje Dark Knight a je černá. What? S kvašenými citrusy, aktivním uhlím a mediciálními houbami. Oni furt mění ty jména. Tady na tom webu je jako na tom logu Black, ale název je Dark Knight a já mám Dark Knight napsaný i na tom logu. Come on, otevři se kam. Tohle je první příchuť, wow, která chutná vyloženě jako jinak než všechny ostatní. Velice zvláštní chuť, ale líbí se mi, jak to vypadá. Chuti dávám 8 bodů z 10. Jdu vyzkoušet další magu, tentokrát je beetroot, což je řepa. Ta řepa tam je jakoby hodně cítit, prostě to je fakt jako červená řepa. Teď to bude moje nejneoblíbenější příchuť zatím, že mi přijde, že bych měl jíst třeba hlavní chod nějaký a ne pít limonádu. 5 z 10. Mám tady další magu a tentokrát je to příchuť, na kterou jsem se těšil úplně jako celou dobu. Modrá spirulína se to jmenuje. Takže to jdeme prošejkovat, nebo aspoň trochu, nechci s tím úplně zasklepat. Vím, že to je takový dětinský, ale tohle bych pil jenom kvůli tomu, jako to má barvu. S kvašeným ananasem a limetami. OK, podle tohohle popisu to bude jako moje nejoblíbenější příchuť, protože mě chutná ananas fakt hodně. Asi se mu nějak nelíbilo to, jak jsem s tím jako hejbal, ale já jsem s tím na schvál jako neklepal. No a to moc nefungovalo. Kamo, už můžeš dobublat? Já to tady chvilku prostě nechám. Jo. Tohle je teprve podruhý, co jakýkoliv drink od toho magu chutná jinak než všechny ostatní, protože většinou to bylo takový celý hodně zázvorový a tady to je zase úplně jiný a je to možná lepší. 8,9 z 10. Dneska tady mám na test poslední příchuť magu kombuči, kterou jsem ještě neskoušel a to je tahle ta kurkumová. Mám tady ale potom ještě jednu konkurenční značku, story za ten hrozný hluk, ono venku je totální bouřka. A ta je Živý čaj, je to asi nějaká teda zase česká značka. A tady ten stojí jenom 69 korun oproti magu, 160 za jednu lahev. Začal bych teda asi tím magu. Wow, tohle to je další, která má úplně jinou příchuť než většina. A je fakt dobrá. Prostě to chutná hrozně oranžově. Tady v té chuti dávám 8,6. Teďka jdu teda na Živý čaj. Vidíme už rozdíl v lahvi, která je samozřejmě mnohem menší. Tady v tom je strašně cítit, jakože to je kvašený. Mm-hmm. Jak nějaký trochu burčák nebo něco tady v tom smyslu. U toho magu vůbec takovou nějakou příchuť nemáte. Tam je to prostě jak nějaká limonáda, která je jenom trochu divná. Tady to je vyloženě prostě tak, jak to zní. Živej čaj. Není to špatný, ale rozhodně mi mnohem víc chutná to magu. Já si myslím, že je úplně skvělý, že to je český výrobek. Hrozně se mi líbí ta jejich značka, celková ta propagace, ty jejich stránky. A je to dobrý. Jediný dvě jako věci, které nejsou pro mě úplně ty nejlepší, je, že za prvý je to dost drahý a za druhý jsem vlastně moc neviděl žádný rozdíl. Vím, že u takových věcí to musíte pít fakt dlouho, ale já jsem jich měl 16, ten měl jsem jich úplně málo. Celkově té značce dávám teda 8,5 bodů z 10.
Další produkt, který budu v dnešním videu zkoušet, je mikina od firmy Huni. Je to německá firma, kterou vlastní Mona Thomas, což je vlastně něco podobného jako mám já. Prostě je to holka, která má svoji vlastní firmu, posílá si to sama, posílá to s pomocí svojí rodiny, všechny ty objednávky, což je úplně stejně jako to mám já. Takže mě to inspirovalo k tomu si to objednat, nebo takhle. Já tu mikinu už chci třeba rok a půl, ale ona se vždycky vyprodá během prostě pár minut. Myslím si, že když jsem tady tu objednával, tak já jsem ji objednával jako samozřejmě hnedka, jak to vyšlo, měl jsem budík a všechno. A když už jsem si ji koupil, tak jsem šel zpátky na tu stránku, bylo 18.01 a už tam nebyla. Prostě se vyprodá ani ne za minutu. Je to strašně hezká mikina, je to určitě nejdražší mikina, kterou vlastním, protože stála 140 euro, ale už jít si hrozně dlouho a tak jsem si ji prostě koupil a aspoň podpořím jiný podobný biznis, jako mám já. OK, jdeme na to. Já už ji vidím. Objednal jsem si teď tu černošedou variantu, což je vlastně úplně ta první a jako jediná má na zádech takovýho toho panáčka, který se mi docela líbí. Takže je to taková unikátní, podle mě nejvíc mikina. OK, ten materiál jako působí skvěle. To logo je takový to 3D logo, jako mám já na mých modrých mikinách. OK, já jsem se totiž bál, že ta mikina bude moc velká, jelikož oni mají jenom L, XL a XXL na rukávu. Jsou tady ty tečky, které mi se jako strašně líbí. Oh, to je úplně jako hustý. Já jsem jak nějaký voják, v nějakém brnění si přijdu. Mně jako vůbec nedošlo, že prostě jak je tady tohle, takže budete fakt jako, že to prostě bude takhle. Je to takový jako takový zajímavý pocit. Připadám se, jak kdybych měl spíš zimní bundu a nákrčník. Čau. Čau, hele, víš o tom, že polovina tvých sledujících u tebe nemá odběr? Jo. Oni tě každý měsíc pravidelně sledujou a nemají u tebe zaplý odběr. Nevím, jestli na to zapomněli, nebo jim to YouTube zrušil, ale pokud mě teďka slyšej, tak by ho měli dát. Jo. Čau. Ta mikina mi je určitě dobře. Jsem strašně rád za to, že mi to není velký. Je fakt jako hustá. Prostě vypadá to podle mě strašně cool. Ta kapuce je trochu jakoby zvláštní, ale ani mi to nevadí. I když nevypadám v tom jako kosmonaut. A tady tomu celému produktu bych dal takových 8,5 bodů z 10 a celých těch 1,5 bodu strhávám jenom za to, jak je to prostě drahý. Mona je strašně talentovaná. Florence by Mills Coffee právě teďka konečně spustilo stránku. Pokud někdo neví, Florence by Mills Coffee je značka s kávou od herečky Millie Bobby Brown, která hrála například ve Stranger Things. Hello. Heslo je Millie 23. Jsme tam. A ještě nevidím žádný kafe. Už vidím nějaký kafe. Oh, ono to je jako v krabici. My máme Nespresso, takže teoreticky si můžu koupit tohle Nespresso, ale ona tady má jako krabicový kafe a to mě teda strašně zajímá. Potom tady má sirupy. Potom má takovýhle skleněný pohár, který nějak kupovat nebudu. Potom ještě prodává celý jako litrový kafe, takže já si prostě koupím úplně všechno. Kromě zrnkový kávy. Utratím tam milion? Jo. A nemám žádný důvod, prostě je tam utratit milion. Tady je napsaný Florence Coffee Mornings, jako Florence kávové rána coming soon. To bude nějaký podcast, nebo... Měl jsem pravdu, je to podcast a bude exkluzivně na TikToku, což moc nechápu. Jak může být podcast na TikToku, ale uvidíme. 46 British pounds, což je mnohem víc než dolar, jdem na to. Takže paní Millie Bobby Brownová neposílá do Česka, každopádně mám Švédsku ve... Mám Švédsku ve sestru? To fakt nemám, ale mám sestru ve Švédsku a tam posílají. Takže to přijde k ní a pak ona mi to pošle. Nechápu, proč neříkali dřív a nechápu, proč jako nedokážu poslat do Česka. Proč? Co je ten problém? Posílej reálně do Polska, který je dál od USA než Česko, takže VTP. Ale chápu, že Česko je prostě menší. Ale posílej do Rakouska, který je menší než Česko. Aj. Ve Švédsku taky je méně lidí než Česku. Ale oni prostě k nám neposílej. Nevadí, přijde to k ní, pak to přijde ke mně, takže to bude trochu zdolavější, ale snad to bude v pohodě. Tohle je moje oficiální hate video na Českou poštu. Já tady nechci šířit žádný negativní zprávy, negativitu jako takovou, ale tady ten story time musím udělat, protože já se teďka už jenom sněmu z toho, jak jsem strašně naštvaný. Jinak, pokud tady někdo je a pracuje na České poště, tady to samozřejmě není o vás, není to o těch zaměstnancích, jo. Ale Florence by Mills teda nedoručuje do České republiky, takže jsem si to musel poslat do Švédska. Na to jsem čekal měsíc a půl až dva, než to k ní přišlo. Takže když jsem na to konečně dočekal, moje ségra odjela pryč a oni nezastihli doma. Takže to dali do prostě nějakýho boxu tam a ona byla pryč třeba od 1. do 7. a tam bylo, že si to musí vyzvednout prostě do 6. a když se to do toho 6. nevyzvedne, tak to vrátí zpátky do Florence by Mills. Nesměl tam přijít ani nikdo jiný, jenom ona. Pak naštěstí jsme to nějak vymysleli a zjistili jsme, že si to může vyzvednout i díl. Takže to bylo v pohodě, ale byl to první stres, kde já už jsem si myslel, že ten balíček prostě mít nebudu. Když jí to už konečně přišlo, tak jsme zjistili, že poštovný do České republiky stojí 800 korun, což jako já
nevím. Mně to přijde docela dost tím, že to mi odesílala před asi 10 dnama. A teďka bych vás zdal do momentální situace. Je středa a my ve čtvrtek ráno odjíždíme na dovolenou, na který já mám editovat tady to video, na který teďka koukáte. A tím pádem to jako nutně potřebuju. Jenže oni klasicky doručují během 4 až 6 dnů, takže jsem si myslel, že to 100% přijde, stihnu to celý vyzkoušet a natočit celou moji recenzi. Potom mi včera, když už jsem si jako říkal, kde ten balíček je, napsali, nebo prostě bylo napsaný na sledování té zásilky, že jsem v pondělí, to znamená předevčírem, nebyl zastihnutý doma. A teda máme tu úplně klasickou poštovní, českou poštovní věc, kde oni vám prostě řeknou, že jste nebyli doma a hodí vám tam ten papírek do schránky, abyste si proto přišli, i přesto, že celou dobu doma jste na telefonu a funguje vám zvonek. Jo, tohle to je už dost otravný. No, oni ale neudělali ani tohle. Oni mi tam ten papírek ani nedali. Takže já jsem ani nevěděl, že mi to nemohli doručit. Takže jsem tam volal včera a potom mamka šla na prodejnu, ona ho měla jako před sebou, ona ho viděla a ta paní řekla, tak my vám to doručíme zítra. To znamená dneska. Ale mamce řekli, že já nesmím mít pryč z domu, že prostě musím být doma úplně celý den, protože oni to nemůžou, vyloženě jako prej nemůžou dát nikomu jinému než mě. Takže já jsem dneska měl být od 8 ráno do 6 večer celý den doma. Já jsem chtěl jít ven, i jsem docela potřeboval. Ale prostě jsem tady čekal, protože jsem si říkal, že aspoň mi to teda přijde a nebudu dělat problémy. Teďka už jsou 4 hodiny. A my si jako říkáme, možná by to už mělo přijít, kde to je. A tak jsme tam zavolali. A oni nám řekli, že oni ten balíček poslali do Prahy. I přesto, že ta paní na té poště mamce řekla, že to doručej dneska a že to pošlou jenom do, já nechci říkat, kde bydlím, prostě do města, který je 5 kilometrů od mýho města, kde mají nějakou centrálu a z té centrály, která je pár dnů daleko, to přijde k nám. Ne, oni to poslali do Prahy, což jako není zas tak blízko. My jsme tam teda volali a oni řekli, že to je někde v Praze, ale že oni mají zakázaný tu Prahu kontaktovat, takže se jich vyloženě nemůžou zeptat, kde to je a kdy to přijde. My se do té Prahy ani nemůžeme dojet. Já vám to říkám ale hodně zjednodušeně. My na té pobočce byli dohromady už 3x, různě se tam vyptávat. Ještě k tomu jsme dělali mnohem víc telefonátů, ale prostě jsme se nic nedozvěděli, nebo jsme se dozvěděli nějakou lež, kterou nám potom vyvrátila pobočka, která je výš postavená. Prostě je Česká pošta úplně strašně nefunkční. Je to komický, jak každý říká něco jiného. Oni sami ani neví, kde ten balíček je, protože když jsme původně volali na tu poštu, co je blízko k nám, tak oni nám řekli, že ten balíček je v našem městě. Já jsem o tom už mluvil hrozně moc v mých vlozích, jak úplně šílený to je. Jdu si vám stěžovat na Českou poštu. Ten dárek, který mám na rozkám, jsem si objednával podle mě třeba na začátku dubna. V České republice, to je už asi 10 dní, mají hrozně špatný web. Já opravdu nechápu, co to jako je za podnik. Jak je to fakt úplně na hlavu a potom mi vždycky píšete vy vaše komentáře a ty jsou ještě 100x horší než ty moje příběhy. Proč to ještě furt provozuje ta Česká republika? My na tom vyloženě jako Česko ztrácíme peníze, protože Česká pošta prostě prodělává. Proto museli teďka zavírat ty pobočky, že jo? Je to nejdražší, nejpomalejší, nejhloupější, nejméně spolehlivá. A ještě to jsou vyloženě podvodníci, protože taková ta věc s tím, jak vám házejí do schránky, že jste nebyli zastiženi, i když jste tam doma celý den, to je normálně jako známá věc. Co to sakra je? A potom jako ještě, že to vezmou o level veš a ani mi to tam nehodí, takže já to ani nemůžu začít řešit dřív. Kdybych to věděl ten den, co mi to nemohli doručit, tak to už mám doma, protože bych to už mezi tím vyřešil, ale já jsem čekal ještě další 2 dny, než jsem to vůbec zjistil, že mi to nemohli doručit. Kdybych na to nekoukal, tak se to zase za pár dní vrátí do Švédska a platím dalších 800. Dneska je další den, ten den, co odjíždíme. Volali jsme tam a ta paní nám vyloženě řekla, že oni to v té Praze prostě poslali na nějakou další jinou pobočku, aby to tam prostě sedělo. Ona to nechápe a teďka sama neví, jestli nám to vůbec ještě přijde, nebo jestli to budou vracet zpátky do Švédska. Konečně, ani nevěřím tomu, že ho už před sebou vidím. Zjistil jsem další šílenosti o té poště, ale tohle video není o poště. Tohle video je o Florence by Mills, takže to jdeme vyzkoušet. Když otevřete tu krabici, tak je to vevnitř žlutý, což je zajímavý. Konečně něco trochu jiného než ta její klasická fialová. Jako první, tady teda máme dodací list a aspoň tady teda vidím, co jsem si všechno koupil, jelikož to už mám tak dlouho objednaný, že vůbec netuším. Vypadá to, že jsem si teda objednal 6 věcí a pak tady máme paní Milý Bobby Brown. Jedna věc, který já se bojím, je to, že já jsem si objednával takový to ready to drink kafe, což je prostě litr kafe, který už se rovnou může pít. A já nevím, jestli se bude rovnou moct pít, když byl v přepravě ve vedru víc než 2 měsíce. Jinak tohle to je samolepka na pupínek, pokud by to někoho zajímalo. Začínáme. První věcí, kterou tady vidím, a to je barista kolekce syrup vanilka, což je moje all time favorite příchuť do kafe, karamel a oříšek. Do nápoju máte dávat cca 15 ml, což
je docela crazy na to, že tady v tom jednom je 50 ml, takže vlastně to máte na 3 a kousek použití. No a rovno teda rozbalit i ten druhý set syrupů, který je jako milý oblíbenci. Jako první tady je anglická oplatka, potom medová plástev a crème brûlée, což je desert. Těch syrupů je fakt hodně a zajímá mě, jaký bude můj nejoblíbenější. Dále tady máme něco, co jsme už viděli u Chamberlain Coffee, a to jsou coffee bags. Vlastně čajový pytlíčky akorát s kávou. Je to úplně totálně podobný jako její skincare. No a potom tady mám právě ten kávový koncentrát, což je vlastně ready to go káva. Je tam 20 50 ml dávek, protože to je litr. No a potom kávový kapsle, které jsou do Nespresso kávovaru, a ten my zrovna máme. Vypadají opravdu jako, nechci říkat levně, ale levně, protože na sobě nemají žádný logo a všechny jsou jakoby prasklý a je to takový, samozřejmě to vůbec neurčuje chuť, jenom to je prostě věc, který jsem si všiml. Tak já si myslím, že se můžeme jít pustit do testování kávy. Jako první začínáme těma kapslema, takže jsem si tady udělal úplně klasický jedno velký vlastně espresso a když si to kafe udělat tak, jako si ho dělám úplně klasicky. Používám tohleto Oatly mlíko a jako první to kafe zkusím bez jakýhokoliv sladidla. OK, to kafe mi moc nevonilo, ale chutná vlastně dobře. 8 z 10. 10 kapslí stojí 220 korun, to znamená, že jedna stojí 22. No a teďka si jdeme udělat kafe tady s tím kávovým koncentrátem. Na iced coffee máte použít 1/4 toho koncentrátu a 3/4 mlíka. Já se docela jako bojím toho, jaký to bude. Voní to prostě jako tmavý černý kafe. Ale tady ten koncept se mi fakt hodně líbí. OK, to bylo trochu hodně. Takže jdeme na taste test. Já tam to kafe jako vůbec necítím, takže to tam prostě dám celý. Ono to je strašně zvláštní, není to vůbec špatný, nechutná to prostě jako reálný kafe. A přijde mi, že to teda sladit vůbec nepotřebuju, že to je prostě už dost sladký tak, jak to teďka je. Což je pro mě super, že to prostě jsou jenom dvě ingredience. Je to v pohodě kafe. Teďka jsem zjistil něco trochu šíleného a to, že tady ten produkt, tenhle jeden litr, stojí 16 liber. To je 450 korun a nepočítám na to poštovný, takže jako za určitě více než 600 je tohle trochu extra. Snižuju hodnocení na 6,5. Já teďka tady ty kafe rozleju do 6 skleniček nebo kelímků a otestuju všechny příchutě, abych prostě věděl, jaká je nejlepší. Já jdu smíchat obě tyhle kafe, který jsem si teďka udělal, aby to bylo prostě fair. Do každého tady z těch skleniček část dám. Ano, tohle to jsou skleničky s mým logem, mojí značky. Jinak kelímky budou dostupný někdy v září. Ještě dám do každé skleničky trochu ledu. Perfektní. Tohle to je sen každého člověka, který má rád iced coffee. No a teďka dám do každé té lahvičky dvě víčka v příchutě. Až si budu dělat svoje kafe s tímhletím já, tak budu dávat vždycky jenom jedno víčko, ale na ten test chci dvě. Jinak nakonec jsem se rozhodl, že úplně všechny z nich smíchám, aby jsme zjistili, co je taková celková chuť všech těch syrupů. Plus to už budou smíchaný i ty kávy. A kdo ví, třeba to bude úplně to nejlepší za dnešek. Teďka to všechno zamíchám tímhletím masivním brčkem z mýho velkého kelímku. Začínáme vanilkou. OK, je to dost sladká vanilka. Tomuhle tomu dávám 6,5. Je to trochu jako marcipán. Jako další je karamel. Ten karamel chutná překvapivě dobře, i když karamel není většinou moje oblíbená příchuť. A chutná trochu jako slaný karamel, je takovej fakt jako hutnej. Oříšek. Ten oříšek chutná trochu jako něco mezi tím karamelem a tou vanilkou. Jdeme na milý příchutě a začínáme medovou pláství. Na tohle se těším, protože mě chutná jako medový ice latte. Tohle nechutná vůbec jako med. Já netuším, co to je. Chutná to jako nějaký hodně umělej marcipán. OK, tohle to je anglická sušenka nebo anglická pralinka. Je to možná můj nejneoblíbenější a dávám tomu 5 z 10. Mě třeba na totiž všech tak nějak trochu vadí, že jsou hodně sladký a chutnají jako nějaký marcipán. Vlastně chutnají i dost uměle. Ta chuť není taková hluboká, je to prostě takový jenom rychlej hit cukru. No a jako poslední tady máme crème brûlée. Zase je to sladký, ale když to opovrhnu, tak je to asi můj nejoblíbenější, je to fakt jako zajímavá chuť, kterou jsem moc nikde necítil. A crème brûlée dávám 8,5 bodů z 10. Teďka jdeme na to kafe z pytlíku a potom to všechno smícháme. Oni podle mě fakt používají balení od skincare produktů. Víte, co je vtipný? Já tady mám zrovna věc na pusu z kávový kolekce od Florence by Mills. Jinak videí, kde testuju Florence by Mills produkty, mám už víc, takže se určitě můžete podívat. A takhle vypadá ten samotný pytlík. Oh, já miluju kafe. Mám
tady hrníček, mám tady horkou vodu. Voní to jak nějaký hodně levný práškový kafe. Okay. Zatím si připravím to, kam to naleju. Jako první to zkusím bez jakýkoliv sladidla. To kafe je strašně jako jemný. Teďka tam teda dám trochu toho cream brûlée syrupu. Není to nejlepší kafe, co jsem kdy pil. Cool. Ale určitě ne nejhorší, takže tady z tomu produktu dávám 8 z 10. Ale ještě se podíváme na cenu, protože ta minule hodně zakula... Ta minule hodně zakolísela s mým... Cena 10 pytlíčků je 9.50 British pounds. I'm British. Are you British? I'm British. You want a cup of water? Já absolutně neumím britský akcent. To zda si poznáme. 265 korun, to znamená, že jedno kafe vychází na 26,5 koruny. Teďka jdeme vytvořit ultimátní Florence by Mills iced coffee. Já to tam leju jak vodopád. Tohle je tak trochu šílenost. To je dobrý kafe. Tomuhle celému kafi dávám 8,2 bodů z 10. A úplně stejně hodnotím celou Florence by Mills Coffee značku. Je to vlastně super kafe, ale jsou tam nějaký věci, které nemám rád, jako ten marcipán a to třeba cenu některých věcí, nebo to, že neposílej ani do téhle země, ve které teďka se nacházím. Děkuju moc, že se dojde z toho videa. Můžete se podívat na moje ostatní videa, kde testuju produkty od jiných influencerů nebo celebrit. A uvidíme se u toho příštího. Zatím, čau!